Policejní psi v Istanbulu. Tak tady, teď jsme přiletěli do Negomba. Tady zatím zeleným porostem je náš hotel. Koukáme na západ slunce. Zapomněl jsem si na pokoji selfie týč, takže je to pěkně na hovno. Koukáme na západ slunce a na frajera, jak loví ryby. A jdem se projít tady po té pláži. Čekáme v Negombu na vlnu. Kde byla voda? Musí být minimálně 3 metrová. A holky čekají na nás. No, já myslím, že teď už to musí přijít, že jo. Je to tady! Já taky, ale. Já jsem to dostal přímo do podejí, když jsem si měl sundat. Ok, tak mě... Dobře, tak si dám třetí, ale pak už jdu do prdele. Jo, vlastně byla malá. Ta první byla největší.
Thank you.
Dezer. Nejsvětějším místo buddhismu na Srí Lance. Thank you.
asi brzo.